Ahoj, ahoj, lidičky, já jsem Nomos a dneska jedeme na Molotov party. Panu Morelovi, ten nás pozval, že si prostě u něho máme. Udělat Molotov party. A s tímhle prdítkem, tyjo, nevím, jestli tam dojedem úplně. A s klimatizací mi v práci ani být nevadí. Tady má někdo klimatizaci v práci? Hej, závist. To jako rozhodně. Hele, a teďka už prostě nevadí, když někoho srazíte. Jo, těm mafiánům už je to jedno. Jo, to je jenom takové jako rada do života, že ze začátku to vadí těm lidem, se převážíte, a teď už to nikomu nevadí. A do Chinatown Town je under reconstruction, tam se nedostanem ze začátku, vážně? Ani vrchem? Jo, teď ta kraxná ruka, že je až 90, tak to je hustý. Jsem si vůbec nemyslel. Nemyslel jsem si, že to je tak nabouchaná kara, ale... Když se stavíme u Bertoneho v autoservisu, tak by ho mohl vytunit. Hej! Ne, já potřebuji jako něco, čím potom jak můžem dojet. Bo tohle se převrátilo a asi to jako nedostane zpátky. Asi potřebuji nový auto, no. Tenhle typ ještě nezná. Hej, prostě on nezná tenhle typ. A takový kraxný, jakou mám, tak nejezdí tady vůbec. Ale hasič. Hej. Do toho se ještě nedostane. Ty jo, jako já bych potřeboval převrátit buď tamto. Asi potřebuji nový auto, no. A to asi jinak udělat nejde, než prostě nahrát hru a dám to v party, jako prostě. To je ale hrozný bordyš tohle. Že člověk se snaží někam dojet a zjistí, že potřebuje nový auto, protože tady to je těsná kraxna. Která se převrátí v každý druhý zatáčce. To úplně vidíš, jak to odlítává, jo. A co vy, jak jste teda hráli Mafiu? Hráli jste nějakou challenge v Mafii třeba? Nebo nějaký ty mody? Já vím, že existoval nějaký mod na telefonní budky českého Telekomu. Existoval nějaký mod na to, že tady byly modernější auta. Nějaký závody tady byly určitě. Jo, sníh tady byl, ten byl docela populární, ten mod se sněhem. Co tady ještě bylo za mody? Určitě budete vědět i vy v chatu, kdo tam napíšete něco, jste hráli za mody, tak... Tak si sloužíte lízátko určitě. Bo dneska monitorujeme vaši aktivitu a budou za to bodíky. Takže určitě nezapomeňme odměňovat sledující. Nehrál jsem z mody, jenom jsem hrál klasický příběh. A lízátko, prosím, ty jahodové, děkuji. Tak až bude nějaký sraz, krikoko, tak ti vezmu jahodový lízátko. New Ark, jo. Pak jsem viděl, jak si x youtuberů a viděl jsem už snad vše. No tak povídej, přeháněj. Co jsi viděla za mody? Co jsi neviděla za mody? Co jsi jako prostě... Jaký? Kde? Zatím jsem žádný neviděl. Asi tady lítají nějaký miniaturní, já nemám tak dobrou grafiku, abych ty hovada viděl. No.
Brm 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 brm. Tak jsme tady. Nechoď tam předem. Najdi si nějakou jinou cestu. Toho hlídače sejmej potichu, ať nevzbudíš pozornost. Bouráky rozmať pálkou a ohňostroj si necháš nakonec na ten nejlepší. V té boudě by mohlo být něco pěkného, zkus toho mrknout. Hodně štěstí, kamaráde. Jo, čím si čupnu? Dá se něčím čapnout? Dá se něčím čupnout, vy to určitě budete vědět, ale než mi odpovíte, tak já si to stihnu dohledat. Střelová F-ko, OK. E-čko. Y-ko. Míření. Page up, page down, to asi nechcem úplně. Přepnul bych chůze. Jsou funny, pak si zahraje extrémní jízdu. Jo, dobré, a mapa tap, ale my chcem dřep. Right control. OK. A my chcem takhle. A skok. Kudy tudy. No, Falconer. No, s tím budeme odjíždět. S Falconerem budeme odjíždět, to znamená... Tady si jmenuji akorát toho týpka. A tady Borec píše... Mně se stalo, že se jednou bugli policajti. A bylo to 20% dokončené hry, pak se objevili a nehýbali se. Jo, takže pokaždé prostě policajti jsi měl bugli, že se nehýbali, jo? Tak, a my si s tady odvezeme ale ten Falconer, takže... Poškození už je dostatečné. Ano, přesně tak. Hej. A jinak zdravím Beerquiz. Jsem rád, že jste se na to přišel podívat. A je vás tam teďka celkově na všech streamech 12. Jsem rád, že jste tady s náma a sledujete. Protože tady už máme poškození dostatečné. Počkat, my máme molotov koktejl. Baseballovou opálku. Wow! Tak jsme tady. Nechoď tam předem. Najdi si nějakou jinou cestu. Toho hlídače sejmej potichu, ať nevzbudíš pozornost. Bouráky rozmať pálkou a ohňostroj si necháš nakonec na ten nejlepší. No, tak to jsem si vůbec nemyslel, že nám to tady tak nějak jako se rozbije, no. Že jako ke mně přiběhne týpek a se mě zbraní, no. To jsem jako nedoufal. Tak jo, jako poškodit to jde docela rychle, akorát doufám, že neslyšíte moc klikání myši. Ajajajajajajajaj, přesně jak píše Jirkulka, ajajaj, to jsem vůbec jako...
A máme Falconer zpátky, který prostě... A borce jsme tady rozjeli. No sorry, jako... Nice, nice aim s koktejlem. Přesně tak. Musí se to prostě umět. A když to umíte, tak vám to vyjde z první. Tak jak mě. A pak jako tady ta Molotov party prostě tak dopadá. Ej, už tam jeli hasiči. My se chceme vrátit s tímhle autem k panu Salierimu, protože prostě chceme tohle auto mít v garáži, kdyby náhodou. Oni nám ho přebarvijou na Tágo a bude se s ním jezdit fajnově, tak jak předtím. Molotov party. A jaká byla Molotov party? Prostě těm Bengošům ujedem, jako. Co s nima? Jo. To otázka je, jestli když to, jestli můžu vjet k Salierimu s Bengama. Jestli už to bylo tohle. Už to bylo cajk. Pa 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 pa. A nevím, jestli Paulího v tom autě, hej, no. Možný to je, no, že jsem potřeba Paulího tam nezapomenout. Ale... Ale... Na další místě je jiný auto, ne? Hej, dostanu, no, ale... Ale furt je pěkný mít tady teď takový auto. Da. Da. Dostane, zapomněl se Paulího v tom autě, hej, doufám, že ne, no. A uvidíme. Teďka musíme trošku počkat na to pátrání a mezi tím přemýšlím, jak dlouho tam mám nový díl, jestli tak jako budu stříhat prostě po misích. Asi to tak bude s tím, že prostě ty mise jsou takový jako dobře popisný, ať to nemusíme vymýšlet, jak to budeme dělat. Takže jo, mějte se, smějte se a odebírejte můj kanál. Zatím čau.